teď se zajedem podívat na šroťák, tam kamaráde. Jestli tam nepřijedlo náhodou něco novýho. To je vždycky takový napětí. Já se tam vždycky těším jak malej kluk na ten šroťák. Nikdy nevíš, co tam najdeš. Nikdy nepořídím nic. Je zase fůru věcí. Chodí se mi, já nevím, jak má spíš cestu kolem, jednou měsíčně, dvakrát. Většinou chodí nakupovat, ostatní tady prodávají. Tady najdu jeden nějaký kousek a už přemýšlím nad tím, co s ním, co by z něj mohlo být. Tady to často začíná. Dneska slovní, jo? No, jak se stav příště. Já se stavím, ale díky. Čau. Čau. Já se jmenuji Véna, Vašek Jirásko. A vyrábím industriální nábytek. Industriální nábytek, jak už z názvu vyplývá, tak má něco společného s průmyslem. Já se nechávám inspirovat průmyslovou architekturou, dopravníma stavbama. Co mám hodně rád, tak je těžký průmysl, ocelářství. Hlavně se nechávám inspirovat minulým a předminulým stoletím, takovou tou érou průmyslové revoluce, kdy to všechno začalo. Materiál, který převážně používám, je ocel. Abych ten nábytek trochu zjemnil, tak ho kombinuju ještě se dřevem. Takhle začíná každý můj den. Tady je můj nejdůležitější výrobní nástroj a to je mlýnek na kávu. Takže každý ráno, když přijdu, tak si nejdřív uvařím kafe, než se do něčeho pustím. Teď pracuji na knihovně, která je inspirovaná mostem Benjamina Franklina ve Philadelphii. Celý to začalo tím, že jsem vystudoval střední umělecko-průmyslovou školu v Hradci Králové, obor umělecký truhlář. Můj obor se specializoval na restaurování a výrobu replik historického nábytku, takže tam jsem vlastně k tomu nábytku tak nějak přišel. Samozřejmě asi ne úplně náhodou, protože už můj děda a praděda byli truhláři. Po škole jsem jako truhlář i pracoval, pak jsem si zařídil vlastní firmu, kde jsem nábytek vyráběl, nějak mě to nenaplňovalo. Do toho už jsem si vymýšlel vlastní nějaký designy, vlastní nábytek, nedělal jsem jenom to, co si lidi přinesli nakreslený na papíře. Až mě ta klasická truhlařina přestala úplně bavit, tak jsem ze dne na den víceméně tu svoji továrnu zrušil a odjel jsem do Ameriky, kde jsem pokračoval v tomhle svým industriálním designu. Už poslední 3-4 roky se tomu věnuju naplno tady v Čechách. Lidi přijdou, vidějí ten kus nábytku a zůstanou na to koukat a říkají, to si nebudeme představit, že tohle bychom měli mít doma. Pak třeba ty lidi přijdou po druhý a tak na to koukají a říkají, hele, ono je to jako pěkný, aby se nám to tam jako možná i hodilo. No a přijdou po třetí a řeknou, my to chceme. Já jsem nějaký čas vyráběl industriální nábytek v Americe, kde jsem potom spolu s pár přáteli vystavoval v galerii. Když jsem se potom vrátil zpátky do Čech, tak jsem si říkal, že by to nemusel být špatný nápad pořádat výstavu i tady. Tak jsem hledal vhodnou galerii, vhodný objekt pro můj nábytek a našel jsem právě galerii u přívozu. Ten kus je vyrobený z recyklovaného materiálu, kdy tady je klasická kanálová vpust, kanálový poklop a i tyhle ty kusy, ty výpalky pocházejí z kovošrotu, včetně těch šroubů, které sloužily k upevnění kolejnic, k pražcům nebo tak něco. Tohle je jeden a možná zatím jediný výjimečný kus, který se vymyká tomu mýmu stylu a má výrobní číslo 82, což je důležitý číslo pro mě. To, jak říkám, malinko z legrace, ale na druhou stranu malinko vážně, že značka, celková myšlenka tohle nábytku a značka Jirásko Industries vznikla 10. května 1982 a to byl den, kdy jsem se narodil. Co je na tom pro mě nejdůležitější, když něco dělám a používám takovéhle komponenty, tak aby na tom výrobku plnili ten účel, ke kterému jsou primárně určený. Takže pokud já se nechám inspirovat mostem, což je ocelový nosník obřích rozměrů, tak ho zase použiju jako nosník. Vždycky chci mít co nejvíc volné ruce a dát volný průchod i svý fantazii. Tato výstava byla zatím nejzásadnější okamžik při mý práci.